Dobré jitro. Nemohl jsem si Josefe nepovšimnout, když jsme sem přicházeli, že celý tenhle dům se jmenuje Radost, kdežto sál, ve kterém se nacházíme, se jmenuje Přítomnost. Tak přemýšlím, kde to vlastně jsme. V radostné přítomnosti. V přítomné radosti. Uvidíme. A co do toho vnese naše přednáška? Jestli spíš bude o radosti nebo o přítomnosti? Já myslím, že by měla být trošku o budoucnosti. Já se hlavně myslím, že bychom měli vysvětlit, v jaký přítomnosti jsme se ocitli, protože pravda je taková, že se říká, že budoucnost už je tady, jenom není rovnoměrně distribuovaná. To se říká už od 80. let. Realita je taková, že většinou spíš nerozumíme přítomnosti, takže co se vlastně stalo, že v dubnu malá, relativně neznámá firma zveřejní veřejný přístup k jakémusi chatu a v dubnu už uvažuje Evropská komise o tom, že by bylo možná nejlepší tuto technologii přemístit do kategorie vysoce rizikových technologií. A mezi tím vznikly weby, které jsou generovány počítači, vyšly studie o tom, že lidé se bojí o svoji práci a všichni mají pocit, že svět se obrací, váchal věděl kam. Co se teda děje? No na to může být spousta názorů a spousta hledisek. Spousta lidí by ti řekla, že nic, že vlastně je to všechno přefouknutá bublina. To je taková jednoduchá odpověď, která se dá vždycky v podobných situacích dát. A popravdě řečeno, konzervativní předpovědi občas vycházejí a ti lidé potom vypadají moudře, že nenaskočili na tu vlnu. Já myslím ale, že tentokrát bych riskoval na vlnu naskočit. Při plném vědomí toho, že to obnáší možnost veliké ostudy, když to nevyjde, ale připadá mi, že tahle vlna je opravdu veliká. Na tu otázku, co se stalo, já si myslím, že si půjčím vlastně tvoje vlastní slova. Stalo se to, že můžeš. Na zemi... Děkuju. Já bych to udělal i tak. Já myslím, že se stalo to, že na Zemi přistál mimozemšťan, kterého jsme sice stvořili, ale přesto je to mimozemšťan. Nemělo by nás mást, že jsme ho stvořili. Teďka tím plurálem myslím, jak si lidstvo. To je podobné, jako když se řekne, vyhráli jsme hokej. A to je vzácněji. No a my teď s tím mimozemšťanem se snažíme komunikovat a antropomorfizujeme si ho, vidíme v něm to, co je nám podobné, a neuvědomujeme si vůbec, jak moc je odlišný a kolik problémů, rizik, ale i příležitostí samozřejmě, to jsou dvě stránky stejné mince, obnáší to, že ho zapojujeme do svých aktivit, včetně těch žurnalistických. Já vím, že je to velice obecná odpověď, ale to je v pořádku, udělám ji konkrétní. Zaprvé se krásně demonstroval jeden z problémů velkých jazykových modelů. To není můj obraz s mimozemšťanem. Já ho nemám navíc rád, protože si myslím, že to mate lidi. Já si myslím, že jako umělá inteligence je spíš nelidská věc než mimozemšťan. Ale to v zásadě odpovídá tomu, jak ty systémy jako fungují, protože ty jsi tuhle metaforu někde slyšel, možná si na ní i sám přišel, u nás ji propaguje Pavel Kasík nebo Honza Kulvejt a v zásadě v té odpovědi si ji použil. Jak to celý funguje? Technicky, jak to funguje, protože my jsme na začátku se domlouvali, že budeme za Voskovce a Vericha, zatím jsme spíš za dva divní lidi z Čvutu. Jak to funguje? Já jsem na Čvutu studoval chvíli. Já tak... to vím, proto to říkám. Divní lidi, no dobře, no. Dobrá tedy, tak já budu za toho inženýra. Představte si, že máte kalkulačku, obyčejnou kalkulačku, kterou máme všichni v mobilu v kapse. Na té kalkulačce je někde tlačítko odmocnina. Jste zatím dobrý, že jo? Není výklad příliš technický. Na té kalkulačce máte tlačítko odmocnina, když tam zadám 2 a zmáčknu odmocninu, tak mi to napíše 1,4142 a tak dále a tak dále. Prostě je to tlačítko, které z čísla dělá odmocninu. A teďka si představte, že máte kalkulačku, kde je tlačítko, na kterém je napsáno další slovo. A vy tam vložíte ne číslo 2, ale nějakou větu nebo odstavec nebo cokoliv jiného.
a zmáčknete tlačítko další slovo a to, co vypadne, je výsledek výpočtu, zdůrazňuji výsledek výpočtu, který je nejpravděpodobnějším dalším slovem, jakým by to, co jste tam vložili, mohlo pokračovat. A to je celé. Tohle je kompletní vnější popis velkých jazykových modelů, to znamená toho typu umělé inteligence, o kterém se tady bavíme, který půl roku obrací svět na ruby, který podle Váchala nás posílá tam a podle jiných naopak tam, a to se uvidí. Ale důležité je uvědomit si, že to nic jiného neumí. Umí to přesně tuhle jedinou věc, a to je na tom vlastně strašně divné, že s touhle jedinou dovedností, jo, ono to mačká potom to tlačítko opakovaně, tak jako byste mohli opakovaně mačkat tu odmocninu, takže těch slov z toho vypadává víc a víc a víc. Ale pořád je to jenom ta jedna dovednost. A s touhle jednou primitivní dovedností, která nemá vůbec nic společného s tím, čemu my běžně říkáme chápání, nebo význam. S touhle primitivní dovedností to dělá všechna ta kouzla, která už půl roku pozorujeme. Dobře, ale tak jako to potom není nic jako chytřejšího než jako T9 jako na mý Nokia, jo? Proč by mě měla T9 na mý Nokia? Já žádnou Nokia nemám, že jo? Ale proč by měla T9 na mý Nokia zbavit práce? Počkej, Josefe, počkej. Víte vy všichni, co to je T9? I ti mladší. Jo, dobře. Někteří mají i Nokia, děkuji. Dobře, ale proč by mě měla T9 zbavit práce? No, asi by dokonce i mohla, kdyby měla větší slovní zásobu, kdyby byla vytrénovaná, jak tomu říkají odborníci na umělou inteligenci, na větších datech. To, co je kouzlo té kalkulačky s tím knoflíkem nebo konec konců té tvé metaforické T9, já proti tomu nejsem, já si myslím, že v principu moc velký rozdíl není mezi tím, jak fungují dnešní jazykové modely a jak funguje to uhadování dalšího písmene na klávesnici číselného telefonu. Tak myslím si, že celý ten rozdíl je v obrovském množství dat, kterou ty dnešní jazykové modely spolkly při učení. Tomu jejich použití předchází proces učení a oni si přečetli de facto celý internet, většinu digitalizovaných knížek, které jsou k dispozici, většinu vědeckých článků a tak dále a tak dále. Prostě s malou nadsázkou všechna písmenka, která zatím naše civilizace vyprodukovala. A ukazuje se, že nebudu říkat, ze kterého je to filozofa, všichni to poznáte, že kvantita přešla v novou kvalitu a že skutečně se může stát, že tahleta pomůcka, principiálně primitivní, realizací strašlivě složitá, může být velmi mocná. Dobře, tak já přestanu dělat blbýho. A nic jiného ti nezbyde, protože takhle se nikam nedostaneme. Okay. My, když jsme se bavili o tom, co vám chceme říct, tak chceme vám vysvětlit, že to napětí, které se děje v té umělé inteligenci, je, že jsme se dostali do zvláštního bodu, kdy sice jsme my jako lidstvo těmi, kdo tu věc naprogramovali, ale zároveň jsme těmi, kdo úplně přesně nevědí, co ta věc umí, protože to, co ta věc umí, se naučila sama. Naučila se to tím, že přečetla spousty textů. A až si budete večer se svojí T9, pardon, se svým chatem GPT povídat před spaním, tak vězte, že si povídáte s někým, kdo přečetl prakticky veškeré písemnosti, který kdy lidstvo napsalo, včetně patentů. A tahle situace je pro nás vlastně hrozně nepříjemná, protože ona vlastně nedělá nic jiného, než že generuje možný světy, ve kterých se prostě slova rozvětvují do svých dalších pravděpodobnostních pokračování. A kdybyste si chtěli něco k tomu přečíst, a my jsme s Petrem strávili na dvorku kafe Hybernská hodinu tím, že jsme vymýšleli, co byste si měli přečíst, abyste navnímali ten pocit, který my snímáme, tak kdybyste si přečetli znovu Borgesovy povídky v knížce Zrcadlo a maska, tak tam najdete dvě takové hezké povídky. Ta první je Babylonská knihovna, která vypráví o knihovně, ve které jsou všechny knížky, které jde napsat. Ta druhá, já ji mám mnohem radši, se jmenuje Zahrada, ve které se cestičky rozvětvují a je to příběh, jehož součástí je příběh. O knize, která vám nabízí možnost pokračovat v příběhu různými způsoby. Takže v tom celku nedává smysl, protože je v ní všechno.
Jediné, co dává smysl, je pohybovat se v těch příbězích. A ta umělá inteligence skutečně dělá to, že vy řeknete něco, což znamená, že přijdete po nějaké cestě na rozcestí a podle toho, po jaké cestě jste přišli, tak se vám ta věta rozvine podle nějakých pravděpodobnostních systémů v tom simulačním světě do nějakého jiného příběhu. A když na ní mluvíte, na tu umělou inteligenci, tak jí vlastně říkáte ahoj, já jsem tady v tom umělém světě, jak to bude pokračovat? A ona pokračuje. V takovémhle světě není žádná pravda ani lež, proto taky mluvíme o tom, že ty systémy halucinují, nikoliv že lžou. V takovémhle světě je jenom obrovská zahrada, ve které se cestičky rozvětvují. Petře, ty jsi tehdy na mě se podíval a pravil jsi, OK, já jako matematik to ovšem vidím jako... Matematici v zásadě rozlišují dva typy nekonečná, spočetné a nespočetné. To spočetné má tu vlastnost, že se dá očíslovat. Matematici říkají, že má stejnou mohutnost jako množina přirozených čísel. Prostě přirozená čísla 1, 2, 3 a tak dále jdou do nekonečná, ale je to takové krutké nekonečno, protože v něm každý prvek má přesně svoje dané místo, přesně v pořadí. No a potom je druhý typ nekonečna, větší nekonečno. Doufám, že tady není nějaký absolvent matfizu, protože to slova větší nekonečno by mě uškrtil. A to se očíslovat, spočítat nedá. Teďka je otázka, jestli tady máme co dočinění s tím spočetným nebo nespočetným nekonečném větvení a možností. Já si myslím, že zatím spočetným, ale není vyloučeno, že ten vývoj půjde jaksi do větších hlubin nepoznatelnosti a že zahrada, ve které se cestičky rozvětvují, se bude rozvětvovat nade všechny meze. A když si o tomhle všem povídáme, tak to vypadá jako hra se skleněnými perlami. Se skleněnými perlami. Samozřejmě s čím jiným. A není z toho vůbec patrné, jak se může stát, že je to k něčemu užitečné a že za chvíli v rámci panelové diskuze si budeme mnohem přízemněji povídat o tom, k čemu to může a nemůže být v denní praxi novinářů. A když jsme se dostali k tomuhle místu, tak Petr říká, to s těma cestičkou, které se zahrady rozvěstují, to je dobrý, s mým systémem uvažování je to izomorfní. Takže my jsme zajásali, filozof a matematik si podali ruce. Já jsem inženýr, prosím tě, matematik. Já jsem estetik, takže ani neznásobný filozof, ani dobře, matematik. Tak já jsem inženýr, co si občas hraje na matematika, ty seš To nebudem řešit. Jako. Dobře. A pak jsme pokračovali v tom našem jako rozmýšlení té věci. A jak ta věc může něco vědět o světě? Honza Kulwajt má na to hodně hezkou metaforu. Představte si, všichni tady si pamatujete ze škol platonskou jeskyni, jak v platonské jeskyni sedí lidi a koukají na odrazy vnějšího světa, protože všichni dobře víte, že nevidíme skutečný svět, vidíme jenom jeho odrazy. A o těch odrazech toho vnějšího světa si povídají. Takhle žijeme. Povídáme si o odrazech vnějšího světa. Nevíme, jak vnější svět vypadá podle Platona. A ve vedlejší jeskyni sedí mimozemšťan a poslouchá, jak si lidi vyprávějí o tom světě. A snaží se povídat si s nima, protože povídat si s někým, jak by řekl jiný filozof, jako vlastně nebude nic jiného, než vědět, jak správně pokračovat ve větě. Ano. A on si chce s nima povídat. No a tak to zkouší, až se naučí z toho, jak se oni sami mezi sebou povídají, jim říkat věty, kterým oni rozumí, a začne si s nima povídat. On vůbec nic neví o vnějším světě. On jediný, co ví, je, jak si o vnějším světě povídají lidi. Ale tohle mu zatraceně stačí. Protože... Ale vůbec přitom nechápe významy. A vůbec u toho nemyslí ano. V tom lidském slova smyslu. Ano, tady bychom se mohli pustit do úvah, co přesně znamená myslet, ale odpustíme si je. Máme protože... do 4 čas zhruba. Tak... Tak, protože málo kdy někam vedou. Ale všimni si, že tady vlastně jsme spojili do jednoho jednoduchého příběhu, do jedné vizuální představy, teda Miné Kulwajt to za nás spojil, dvě velice silné filozofické metafory Platonovu jeskyni a Searlův čínský pokoj, protože to, co vlastně ta umělá inteligence dělá,
to není nic jiného než ten slavný čínský pokoj, ve kterým sedí člověk, který neumí čínsky ani slovo, ale má tam knihy a pravidla, strkají mu jedním otvorem dotazy napsané v čínštině, on podle formálních pravidel odvodí odpověď, napíše ji na papírek a dá ven. Vůbec neví, co ty znaky znamenají, vůbec neví, o čem to komunikuje. A umí čínsky nebo neumí? A to je ta otázka, kterou si teď klademe s tou umělou inteligencí. Druhá otázka je, k čemu je to dobrý. Jestli ten čínský pokoj je užitečný nebo není? To je otázka za mnoho miliard dolarů, které teď se do vývoje umělé inteligence vkládají. A protože se vkládají, tak se zdá, že hodně lidí sází na to, že čínský pokoj tohoto typu je velmi užitečný. Přijde mně, že jsme odstartovali, jak by řekli moje děti, soutěž ve flexení citáty, protože já bych reagoval a zůstal bych v Číně slavným citátem Mao Tse-tunga, že je zcela jedno, jak se kočka jmenuje, hlavně, že chytá myši. A vlastně z toho pohledu, z té praxe, z toho, jak se s tím zachází, je vlastně úplně jedno, jestli ta umělá inteligence myslí nebo nemyslí. Zůstaneme-li ještě chvíli v Číně, tak a já nevím, jestli tohle řekl Mao nebo Konfucius, že cesta i tisíce mil začíná pouhým vykročením. A to je to, co by nás nemělo mást, že ten současný chat GPT a to všechno, s čím si dneska my můžeme hrát, nevypadá na všechny tyhle ty filozofické hlubiny a na hlubokou změnu světa. Ale ono je to opravdu jen to první vykročení a ta věc po té cestě jde hodně rychle. A my uděláme další krok, protože se blíží 10. A ten krok je vlastně docela nepříjemný. My říkáme, že nevíme, jestli myslí, jestli můžeme připsat myšlení. To, co dneska víme o těch velkých jazykových modelech, ale je, že si vlastně sami uvnitř sebe začínají vytvářet to, čemu u lidí říkáme reprezentace, to, čemu u lidí říkáme pojmy. To znamená, že jsou schopni vlastně si vytvořit uvnitř sebe jakési zkratky, aby si věci nemuseli pamatovat. Když se ve škole učíte nějaký pojem, tak se to učíte proto, abyste si ušetřili paměť při pamatování si konkrétních věcí. Je snazší mít pojem koně, než si pamatovat všechny exempláře koně a u nich mít nálepku kůň. A podobně si ta umělá inteligence vytváří nějaké vlastní pojmy, vlastní komprese toho světa. Nebudeme zabíhat do Kolmogorova. A začíná se stávat něčím, čemu těžko nepřipsat atribut inteligence. Má to v názvu konec konců. Je to ostatně inteligence. A zase je jedno, jestli se budeme hádat o tom, jestli jako umělá, jestli jako obecná, to je jedno. Dělá rozhodně něco, co připisujeme inteligenci. My jsme na tom našem listu k toho, co byste si měli přečíst, měli ještě titul, který jsme říkali, ať si určitě přečtěte perspektivou tohleté situace. Máš na mysli Hemingwaye? Ne, ten přijde za chvíli. Mám na mysli Stanislava Lema. Máš na mysli Stanislava Lema. No, od Stanislava Lema, a já teďka nevím, doporučovali jsme Pánův hlas. Ty jsi doporučoval Pánův hlas a já jsem doporučoval Solaris. A ty jsi doporučoval Solaris. Promiň, já jsem ti sebral Solaris. A víte co, přečtěte si je obě dvě, jsou vynikající. Právě. Solaris je, jak známo, příběh o setkání s inteligencí, vlastně patrně inteligencí, ono není tak docela jasné, jestli tomu oceánu tenhle atribut přisknout, která je natolik nelidská, nelidská, s pomlčkou, ano, že těžko říct, jestli ji dokážeme jako inteligenci rozpoznat. To je vlastně Lemův utkvělý motiv, že někde ve vesmíru je něco chytřejšího než my, ale my nedokážeme poznat, že to je chytré, že to myslí. Je to natolik cizí, že se v tom nevyznáme. Takže přečtěte si Lema. Nám zbývají poslední 3 minuty a vychází to naprosto krásně. Protože když jsme v té Brnské seděli a přemýšleli o tom, co vám doporučit, abyste se přečetli a jak vás uvést do problémů spojení s umělou inteligencí, tak aby vás nezajímalo, jestli je to jenom statistika nebo ne, protože je to vlastně nezajímavý. Není. A záleží, odkud se koukáte. A tak ten poslední okamžik bylo, když jsme se oba říkali, no jo, ten problém je, že ono to běží
vlastně po exponenciále zatím furt. A začali jsme přemýšlet o tom, jaký romány bychom vám doporučili pro pochopení exponenciály. Bylo to hrozně vtipný, protože jsme nejdřív jsme vynechali všechny mloky, pak jsme nechtěli být katastrofisti. Pak jsme vynechali Rudou jízdu a celou ruskou literaturu, pak jsme nechtěli být zádumčiví. Jo. Můj nápad, že bychom to mohli odbít vodní elektrárnu na konci filmového zpracování Živága, jsme zamítli kvůli Omaru Šarifovi. A nakonec jsme chodili a hledali jsme, kde v literatuře je ten přesný obraz toho, co se děje. A potom jsme, to už jsme chodili po městě, potom jsme došli ke Kvádriu skoro a Petr říká pro mě v tu chvíli neuvěřitelné slovo Hemingway. Nikoli Stařec a moře. V Hemingwayově prvotině novele Fiesta, kdo jste ji četl, jistě si vzpomenete na postavu Mike'a. Mike je chlapík, který byl bohatý a zbankrotoval. A v jedné fázi se ho jeho přátelé ptají, jak se to stalo, že zbankrotoval. Mike se krátce zamyslí a pak řekne napřed postupně a pak najednou. Gradually, then suddenly. A my se teď pravděpodobně nacházíme v tom zlomu, kdy se postupně stává najednou. Takže vítejte v krásném novém světě, kde Solaris bude realistickou literaturou a nejlepším popisem vašeho pracovního asistenta budou Borgesovy povídky z magického realismu. A o tom, jaký to bude mít dopad, o tom se budeme bavit v následujícím panelu. Děkuji.